je co obrázek. No jo, hele. Thank you.
A jdeme dál. Zase podíváš ještě do jiné zatáčky. Yeah.
Nejší zásah a motocykl dále okamžitě mimo trať, kde vidíme na závodníka Federico Madalekole, vidíme, že jde zpět, ano, Yuki Kuni, divoká karta, nám bohužel divoce končí, ale je to dobré. Ukazuje, že to byla dodatka číslo 1 a 84 ještě nevíme, nemáme opakované záběry, ale to je opravdu peklo v pekle, dámy a pánové. Oba dva naši by měli být mimo závod, počkejme si, je to top 15 a kde jsou ale naši Konfelie 23. Měli jsme u něj informaci, že měl také nehodu. Filip Salač Sakryš není ani ve výsledcích, musíme si počkat na to, kde ho najdeme. Takové drama jsme tu ještě snad nikdy, dámy a pánové, neměli. Jedna ta hrozivá bouračka na startovní rovině v plné rychlosti. Do závodu Filip Salač, mezi tím Celestino Vietti se vzteká. Celestino Vietti, pilot Valentina Rossiho také spadl. Je neuvěřitelný rozjezd Moto 3 tady v Brně. A bohužel pro nás, našeho podle, to není dobré. Filip, který je v závodě jako 29. Jakub Konfejo jako 23. A další pár. 17 kol, necelých 17 kol a tomu dámo, další bouračka a k tomu, aby toho nebylo málo, tak na čele jede ta druhý je Kane, Dallaporta třetí, za ním Masia, Kuba, Korfe, staré desátý, ale dívejte se na to, během jednoho thank you.
Marquez, loni tu vyhrál Miguel Oliveira, dneska už pilot MotoGP a už jsme na stadionu a Alex Marquez nejenom, že vede, Alex Marquez mírně pohodíží, Sam Lowes je stále na druhém místě. Předtím, než poté nastoupí MotoGP z první pozice, jeho starší bratr multikampeone Marc Márquez. Zatím tedy Alex jede absolutně
Ostatně.